životě téměř každého z nás, mužů i žen, nastane okamžik, kdy jsme nuceni zamyslet se nad svým životním stylem. K této úvaze nás vedou zdravotní potíže, jako je vysoký krevní tlak, zvýšená hladina cholesterolu, bolesti páteře, bolesti kloubů. Tyto zdravotní potíže často provází ještě jedna okolnost, a to je zvýšená tělesná hmotnost. Jak se ovšem zbavit polštářku podkožního tuku bez rizika jojo efektu, bez dnů plných trápení se hlady, únavy a nervozity? 21. století nabízí řadu nových technologií a tyto technologie můžeme využít i při snižování nadváhy. Přírodní látky, zpracované tzv. Nanotechnologií na velmi malé částečky, jsou velmi efektivní při snižování tělesné hmotnosti již ve velmi malých dávkách a bez rizika nežádoucích účinků. Nanočástice těchto látek jsou v těle střebávány jiným způsobem než látky běžně přijímané potravou a během velmi krátké doby, během 30 až 60 minut, jsou dopraveny do místa svého účinku do mozku. V mozku působí v hypotalamu, v centru hladu, pomáhají snižovat pocit hladu, podporují tvorbu neurotransmiterů a tím pacientovi překonat potřebu přijímat nadbytečné množství potravy. V současné době se ve formě nanočástic používají ke snižování tělesné hmotnosti tyto přírodní látky. Extrakt ze zeleného čaje, extrakt z mořských řas a extrakt z vinné révy. I během hubnutí ovšem musíme respektovat biorytmy našeho těla. Ve dne extrakt z mořských řas snižuje pocit hladu a zároveň extrakt ze zeleného čaje zvyšuje výdej tepla organismem, čímž výrazně napomáhá hubnutí. V noci extrakt z mořských řas zabraňuje ukládání tuku během spánku a extrakt z vinné révy podporuje celkovou regeneraci organismu. Extrakt z vinné révy s obsahem resveratrolu brání odbourávání bílkovin a tím hlavně úbytku svalové hmoty během snižování nadváhy, což je důležité zvláště u mužů. Resveratrol zachovává elasticitu kůže a jako silný antioxidant napomáhá celkovému pročištění organismu. Zkusme tedy využít nové technologie pro naše zdraví.